zde, na tomto posvátném místě, bych chtěl nyní promluvit ke smečce šedých vlků. Je zde jeden nový uchazeč o členství do naší smečky. Slajenec před pokleknut před smečkou šedých vlků. A nyní se vás ptám, jste všichni zde proto, aby byl tento nový člen přijat do naší smečky? Rajsme promluv. Přijímám. Nyní ty, Vorteku, promluv. Přijímám. Nyní Revelus, ať promluví. Přijímám. Nyní Sarlok, ať promluví. Přijímám. Já za sebe, jako Xarax, taky přijímám. A Rambus, ať se vyjádří. Ano, přijímám. Byl si jednomyslně schválen naší smečkou a nyní po přesení přísahy bude přijat. Řečti. Já, vědom si své výjimečnosti, když nechci být nadále hloupou ovcí a patřit slabému stádu, ale chci se stát vlkem ve smečce šedých vlků. A proto slibuji, že budu nosit smečce jen čest a slávu. Nikdy ji nezradím a budu se řídit jejími zákony. K tomu mi dopomáhej mé vlčí srdce. To přísahám. Nyní povstaň a staň se naším bratrem. Odpůjci rukou i s ostatními. Vítej. Kurva kazat! Vítej. Dobrý lov. Teď patříš nám a na to se všichni napijem. Naší vlčí pálenkou. Ne. Na to už se Karel těší celou dobu. Každým čekám. Tak to už nemyslím.